To je to, že vlastně jinak ten detektor, nebo veškerý detektor na slané půdě, ve slané vodě, jinak funguje. S tím se můžeš normálně potopit a ten detektor normálně jsem ponořil do vany, umyl kompletně. Tím se potápí do 3 metrů. A tady vlastně ještě je potom Almetal. Nevím, co to znamená, nebo co to má za to, ale to má nejmenší hloubku to bere. Co jsem vlastně vždycky zkusil minci, tak tam vlastně nic takového nebylo. Takže já vlastně tady, a tadyhle šipkou, tadyhle máš sílu signálu. Takže já to dávám až na ten, on bude problikávat, když se vyruší, tak zase si to se slabí. A na lovcích pokladu o čárku níž. Ano, takhle, no. Já chodím naplno, úplně naplno, když mi to ševelí, jakože tam prostě je nějaký ten sráč, tam slyším pořád, ale chodím na něm. Ale když jsem v lese, tak si to zeslabím, protože v tom lese ty nálezy nejsou tak hluboko, jak na poli nebo na té louce. Dneska jsme s Davidem vyrazili na lokalitu, kde jsme jeli podle starých map, kde se vlastně těžila ruda a barevný kovy. Tady máme porané pole, ale je to totální beton, takže vítejme v betonárce a jdeme na to. A toto je hodně často. Silná mineralizace, nic tam je. Pětník. Ne, trojka to je, trojhalíř. No, 1953. To je další signál. 84. To je... Signál 86, jo. Velice zkušený hledač. A zase mu zadařilo. Tato lace ty úplně zkušený. Takže ID 78, je to tady tenhle oznak nějaké sekírky, jsem to už opláchl, jo, pěkná, jsem ještě takovou blbost nenašel. Signál 87, silný signál, a je to tady toto, nevím, že to je. Něčeho, nějaká ozdoba z něčeho, nebo to je rozjebaný nějaký nitek, nevím. Ne. Tak po asi 40 minutách hledání podlovědomí mince, jinak byly samé dráty a hovadiny. Jo, to bude asi jedno krejcár. Jo. Co s tím pak ukážu. Tak, IDčko 38. Uvidíme, co tam je. Tady je to někde. Knoflík. Asik. O, pěkný. Arzenbronz. Štítovi.
Dva fešáci v jedné díře. Jedno fenik. 18C24. Mělo by to být Prusko. Mám dojem, že Vilem, nebo jak on se jmenoval. Jde 65. Toto jsou nalezy od Dejva. Dvě krásné bomby. A ten bronz krásný. A to nevím co. To je on knoflík měďák. A to dvou. Jo. Že smeti. Než... Máš to? Uh-huh. To je stříbrné. To si děláš prdel. Ty jsi to věděl. Nevěděl. Jsi to věděl. Nevěděl, tak když to čistí, tak... Ty jsi to mohl vědět. To si děláš prdel. Ty se dívej, jsem to naplival. Fuj. Ty ještě jsem jich chlusnul na mobil. Co to je? To je ta, ne? To nechci moc vřít, kurva. To odmočíme radši, že? Mhm. To je druhá strana. To bylo totiž v tým. To bylo pod stromem. A on byl u toho potoku. No a já jsem... A mě to bylo divné, že to pípa právě 60. Tak je velké, ale není to hliník, vole, nebo tak něco. Facka. Ty keci, a to ještě nemáme, že? Počkej. Sabere super, jo, super. A to nemůžem nikde dát kvůli těm kecům, Davče, to bude muset ještě nafingovat jednou na zahradě. To ne, tak jako je to jasné, že to čistíme, jak jsme vyšli z lesa. Nebyl čas. To nechci držet, ať to není moc odřený. Dívá, to je krásná. To má z krusku. A není vůbec černá. To totiž nebylo na poli, víš. Jaký to je rok, najdi to. Leopold. Jaký? To bude tady na té druhé straně. Tady je 1700. Mhm. 90. Bude to odlišné. To nechci moc drhnout. Očistíme to až doma. Uh-huh. Potom ještě zaberem. Je tam. Goldík. Ty volaj kamínek. Kamaráde, parádní. Kurva, mi se třepou ruky. Ty vole. Jo. Parádní.